Krásný energický den. Dnes si představíme budoucnost automobilky BMW Neue Klasse. Nová třída Neue Klasse je největší investicí do budoucnosti automobilky BMW, kterou kdy udělala. Je to čistě elektrická platforma, 800-voltová architektura té platformy a jak vidíme, úplně nový designový jazyk, kterým se bude BMW ve svých modelech od roku 2025 prezentovat. Je to krásné navázání na ikonický design BMW z předchozích dekád, kdy to zásadní je, jak nám ta příď i záď klesá opačným směrem, než je u současných vozů obvyklé. BMW hovoří o elektrické, cirkulární a digitální budoucnosti svých vozů. Mluví o inteligentních, lidských a udržitelných produktech. Tato vize je blízko produkční verzi vozu, který, jak vidíte svými rozměry, navazuje na třídu 3 BMW. A vozy na této platformě budou od roku 2025 vyráběny v maďarském Debrecínu a postupně v dalších 7 výrobních závodech BMW po světě, například v Mnichově, v Číně nebo v Mexiku. V současné době 40% ceny toho elektrického automobilu tvoří akumulátory. Proto také BMW má svá kompetenční centra, kdy ty články do akumulátorů sama vyvíjí. Automobilka tedy má znalosti, jaké články poptávat a kam by se měl jejich vývoj ubírat. Vedle těch výrobních závodů budou v mnoha případech také stavěny výrobní závody právě pro bateriové články. Aby měla BMW dostatečnou kapacitu na výrobu svých elektromobilů, tak má nakontraktovány 2 výrobce v Evropě, 2 výrobce v Číně a 1 výrobce ve Spojených státech, tak aby byla schopna uspokojit v roce 2030 poptávku po čistě elektrických bateriových vozech, kdy předpokládá, že to bude 50 a více procent jejich světových prodejů. Poté, co vůz na platformě Neue Klasse bude uveden na trh v roce 2025, kdy koncem roku 2025 budou zákazníci ty vozy přebírat, takže postupně bude ta výroba nabíhat, tak v následujících 24 měsících bude automobilka předvádět dalších 5 modelů. Určitě přijde varianta kombi, určitě bude SUV a tak dále. Pojďme se společně podívat na design. To zásadní je, jaký máme teďka sklon té přídě a v zásadě opačně i té zádě. Zajímavým prvkem je tahle ta plastová část, která vlastně je tady tak trochu navíc. Uvidíme, jestli se dostane i do produkční verze. A to zásadní je, že ledvinky, na které jsme u BMW zvyklí, tak ty nám vlastně se přesunují do jako aktivního osvětlení. Vidíme, že tu 3D grafiku světel jak v té přední části, tak v zadní části. Tady krásné vlastně ploché logo a tvarování té přední kapoty. U přední kapoty není zřejmé, zdali tam bude prostor pro uložení bagáže, řekněme Frank. A domnívám se, že ten design té přední části ustupuje od té agresivity toho designu v těch posledních letech a že to bude vůz, který bude velice přitažlivý pro nové publikum BMW. Nastupuje doba, kdy výraznými zákazníky vozů dneska se stávají ženy, jak jsou stále vzdělanější, mají vyšší příjmy a více rozhodují o nákupech aut. Takové výrazné maskulinní nárazníky. Vidíme, že zásadní je změna v tom, jak významně je ten vůz prosklený. Digitální zpětná zrcátka, uvidíme, jestli se dostanou do produkce. Vlastně máme bezdotykové otevírání dveří, kdy ty dveře u toho koncepčního vozu se otvírají sami. Podél celé, řekněme, spodní části toho vozu vidíme zase ten designový prvek, který připomíná recyklovaný plast a v interiéru opouštíme kůži a přecházíme na recyklované materiály a takhle ten velice sympatický Manchester. Studie má 4 sedadla, předpokládám, že u produkční verze půjde o 5-sedadlový vůz. Tady je zase návrat k historii, takový výrazný prvek toho zalomení za těmi A, B, C sloupky.
obrovská 21-palcová kola. Kufr napovídá, že bude mít poměrně hojně prostoru. Věřil bych, že to bude určitě přes 400 litrů. Možná budeme překvapeni, že to bude blízko k 500 litrům. A zase vidíme tady to skosení té zadní části, výrazný difuzor v té spodní části a nádherná zase 3D prvek, nádherná světla v té zadní části. Zase jako čistota, designová čistota toho loga. Za mne nádherný vůz, který se domnívám, že přiláká spoustu zákazníků. A nejen zákazníků BMW, ale hlavně spoustu nových zákazníků. Pokud půjde o dynamiku vozu, tato platforma bude umožňovat 1 až 4 motory. Výkon by měl být začínat pod 300 koními podle motorizace a bude končit na 1300 koních. Takže rozhodně fanoušci této značky se mají na co těšit. Pokud jde o dojezd a nabíjení, tak automobilka hovoří o tom, že vůz bude mít o 30% delší dojezd, bude mít o 30% rychlejší nabíjení a o 25% větší účinnost. Jinými slovy, nižší spotřebu. Zmiňoval jsem, že půjde o 800V architekturu. Budou zde použity nově cylindrické články, takové obrovské tuškové baterky. To znamená, se u této generace upouští od článků, které měly tvar cihličky. Ty cylindrické články o průměru 46 mm mají o více než 20% vyšší energetickou hustotu než doposud používané ty prismatické články a půjde o architekturu cell to open body. Články budou přímo vlastně v té spodní části integrovány do karoserie. Ta 800V architektura bude umožňovat nabíjecí výkon přes 250 kW, to znamená, že za 10 minut nabíjení nabijete na 300 km podle VLTP dojezdu a za 20 minut nabijete z 10 na 80%. BMW s tímto konkrétním typem karoserie cílí na spotřebu 13 kWh na 100 km. Velikosti akumulátorů nejsou známy, nebo tentokrát nebyly komentovány, ale historicky BMW hovořilo o kapacitách baterií od 75 do 150 kWh. Pokud jde o technologie, tak jde o vysoce integrovanou softwarovou architekturu. Vůz bude mít 4 super výkonné počítače, to znamená, máme 20-násobný nárůst výpočetní kapacity. Ta softwarová architektura bude kombinovat data o jízdě, infotainment, informace z elektroniky vozu, z elektrického systému vozidla a z cloudu BMW. To zásadní je, že máme nově v vlastně světově unikátní systém propojení infotainmentu, který je nakloněn k řidiči, s head-up displejem, respektive s BMW Panoramic Vision, která je po celé spodní části toho čelního skla a je to vlastně systém, který bude komunikovat jak s řidičem, tak se spolujezdcem a bude jednak ovládán hlasem nebo dotykově na volantu. Tedy analogové ovládací prvky budou ve voze omezeny na minimum. Ty grafické prvky toho centrálního displeje budou sladěny s osvětlením uvnitř vozu. Přední sedadla jsou k podlaze vozu upevněna jedním držákem. Otázka je, jestli tohleto se dostane do sériové výroby. A interiér má absenci zdobných chromových prvků nebo kůže, protože je v něm použito spousta druhotných surovin a automobilka výrazně přemýšlí nad tím, aby ten vůz byl designován tak, aby byl dobře recyklovatelný. A zásadní změnou bude také to, jak bude vůz, respektive ty další vozy prodávány, kdy se dostává do popředí přímý online prodej. To je vše, přátelé, děkuji pěkně za dosledování dalšího videa. Co na tento za mne nádherný vůz od BMW a je to vykročení pravou nohou do budoucnosti téhleté automobilky, co na něj říkáte? Jsem Jan Staněk a od roku 2019 se snažím inspirovat milion lidí k přechodu na elektromobil a čistou energii. Budu moc rád za vaše názory, otázky a komentáře dole pod videem. Mějte krásný energický den.